Father. You know, when Martin was speaking about that first vision he had, it reminds you that in the Bible it talks about the birth pains. A když Martin mluvil o tom prvním vidění, které mu pán dal, mě to připomnělo to místo, kde Bible hovoří o porodních bolestech. You know, like there's a seed sown, something grows. A když je zase to, nebo když je zase to semeno a začne klíčit, začne růst. And there's birth pains and it's uncomfortable. A vlastně s tím rozením je spojená bolest a nepohodlí. But once it gets born, they said joy comes. Ale Bible říká, že jakmile se to, co se má zrodit, když se narodí, přichází radost. Lidská joy will come. Přijde radost, očekávat. That's all I can tell you. Joy will come. Přichází radost. Okay, but praise the Lord. Sláva Pánu. Amen. It's always good to be here on Sunday morning. Já jsem vždycky strašně rád, když že tu můžu v neděli ráno být. I can't think of not coming to church on Sunday. Já nevím, pro mě představa, že bych v neděli ráno nešel do církve na shromáždění, je nepředstavitelná. I mean, I go through so many pressures as being the pastor. Mm-hmm. And but I still have joy when I come here. A ať už je s třeba s tou pozicí, ať je s funkcí kazatele nebo spojeno cokoliv, pro mě to vždycky představuje radost přijít na shromáždění. Even if nobody showed up, I'll still show up. Dokonce i kdybych tu byl sám. That happened too, if you don't. Už se mi to párkrát stalo. But I was still there. I encouraged myself like David did. A když se mi to stalo, tak jsem povzbudil sám sebe v Pánu, tak jak David sám sebe povzbuzoval. Amen. Praise the Lord. Sláva Pánu. You know, this morning I have a message that will sort of like hit home with to everybody. A já dneska chci kázat o něčem, co asi pravděpodobně se týká nebo je známé každému člověku. The title is like a romantic novel. Ten název mého kázání je trošičku jak román Červené knihovny. Love and betrayal. Láska a zrada. Isn't it wonderful? Love and betrayal. Opravdu, zní to nádherně, že láska a zrada. You know? You have war and peace and all these. Ale jsou vždycky ty dvě jako vojna a mír, taky dvě. But let's look at the first word, love. A když se podíváme na to první slovo, na lásku. How many of you remember when you fell in love? A kolik z vás si pamatujete, když jste se zamilovali? I hope all of you have. Já doufám, že všichni si to pamatujete. Was it a good feeling? Byl to dobrý pocit? You met this woman or this man? Setkali jste se s nějakou ženou nebo mužem, dívkou, chlapcem? Wow. Říkáte si, ty. The tingles in your body. A má to husí kůži po těle. Růžové brýle. You don't see anything else, you know, but just that. Nevidíte, vy máte růžové brýle, nevidíte nikoho a nic jiného než toho onoho Something člověka. Something touched your heart, didn't it? Prostě se něco se dotklo vašeho srdce. It went right there. Prostě rovnou vám to zajelo tady sem někam. You just started to do stupid things. Začali jste trošku jako dělat hlouposti, blbnout. And you said, ty jsi zamilovaný, že? A lidi se vás říká, jsi zamilovaný, you know co? Já nevím, jestli se dokážete se mnou stotožnit. Prostě když si jenom jediné, nad čím přemýšlíte, je ten druhý člověk. And when the phone rings, you say, ahoj miláčka, to jsi ty. You know, pak like, zazvoní vám telefon a uslyšíte onen hlas, říkáte, je, to jsi ty, a rozbuší se vám srdce, máte teplo po těle. Love. Prostě to je ten pocit lásky. And there's the other word, betrayal. A pak v tom názvu ještě to druhé slovo, zrada. Do you know the only time the word used betrayal in the Bible was with Jesus? A v Bibli jediné místo, kde se hovoří o zradě, je spojeno s Ježíšem. Jesus was betrayed. A Ježíš byl ten, kdo byl zraden. Now I'm going to ask you a question. Have you ever been betrayed? A já nevím, jestli se to někdy stalo vám, jestli vás někdy postihla zrada. Somebody really hurt you? Kdy vám někdo opravdu ublížil. And where did it affect you? Jak se to na vás podepsalo? Kde vás to zasáhlo? The heart. V srdci. The heart is going like this now. To srdce prostě najednou má zpomalený tep. Because you're hurt. A to všechno prostě proto, že vás to bolí, ztratili jste betrayed. Odvahu, naději. It's a very hard thing, isn't it? A to je velice těžká věc, když se to stane. And our Lord Jesus was betrayed. A byl to náš Pán Ježíš Kristus, kdo byl zrazen. Mocked. Vysmívali se mu. Scourged. Bičovali ho. And crucified. A nakonec ukřižovali. Yet on the cross. A dokonce i na kříži samém. He looks down. Zhlédl dolů. He sees the people that have done that. A jak tam visí, zhlíží dolů a vidí okolo sebe lidi, kteří mu tohle všechno udělali. And then he looks up. And he says, Father,
Forgive them, they do not know what they're doing. A tak jak se nejdřív dívá dolů pod sebe, potom pozvedne oči vzhůru a říká: Otče, odpustím, protože oni nevědí, co dělají. That, my friends, is unconditional love. A přátelé, tohle je bezpodmínečná láska. And according to Romans 5:5, a podle Římanům 5:5, that same love was poured into our hearts. Tato stejná totožná láska byla vylita do našich srdcí. Now when somebody has betrayed you, can you do that? A tak když my jsme v té situaci, že někdo zradí nás, jsme schopni se takhle zachovat? Or the thought sort of like, I'll get you back. Nebo naopak máme ten pocit, říká, no počkej, však já ti to vrátím, nebo já to s tebou vyřídím. Every Hollywood film you see is about revenge. Každý film hollywoodské momentální produkce je o pomstě. I'll get you back and more. Však počkej, já ti to vrátím a s úrokama. Isn't that correct? Je to tak? That's what the world does. Protože to je způsob tohoto světa. But we're not of this world. Jenomže my z tohoto světa nejsme. We are in this world. My v tomto světě sice žijeme. Our citizenship is in heaven. Ale naše občanství je v nebi. Oh, but you say, brother, we're not perfect yet. We have not reached perfection. A na to můžeme říct, no bratře, víš, ale jako my nejsme všichni, jako nejsme ještě dokonalí, nedošli jsme plné dokonalosti. Let me tell you what happened when you became a Christian. Jenomže já vám řeknu, co se stalo, když jste se stali křesťanem. Old things have passed. Staré pominulo. New things have come. A přišlo nové. Justification came. Byli jsme ospravedlněni. Through the blood of Jesus Christ. Kristovou krví. Thank God for the cross. A díky Bohu za jeho kříž. That's why I like to preach about the cross. To je ten důvod, proč já pořád kážu o kříži. Paul said, I determined to know nothing amongst you but Jesus Christ and him crucified. Protože apoštol Pavel řekl, napsal, říká, já jsem rozhodnutý neznat mezi vámi nic jiného než Ježíše Krista a toho ukřižovaného. And then he says, I didn't come to you with demonstration of persuasive words, but with the power of God. A pak pokračuje dále, říká, já jsem za vámi nepřišel s nějakými přesvědčivými slovy nebo s výřečností, ale v moci Boží a v jeho zázracích. 1 Corinthians chapter 2 verse 2 to 3. Korinským 2:2 až 4. 1. Korinským 2. kapitola 2. až 4. verš. Now, we're in a situation where somebody has hurt us and we can do exactly what they've done to us. A tak když jsme v té situaci, kdy nám někdo ublížil, vždycky máme tu možnost oplatit jim stejnou mincí. We can, we have a free will to choose. Můžeme. My se máme svobodnou vůli, my se k tomuto můžeme rozhodnout. But I have some news for you. You are not your own. Jenomže to je jedna skutečnost, kterou je třeba vědět, taková novinka, nepatříte sami sobě. You're not your own. Nepatříte, nejste svým vlastnictvím. You don't belong to you. Vy nepatříte sami sobě. How's that? To jako jak you were bought at a price. Protože za nás bylo zaplaceno. Jesus says that now you belong to him. You become part of him and he becomes a part of you. A Ježíš říká, že on je ten, kdo nás vykoupil. On je ten, kdo za nás zaplatil a my se stáváme jeho součástí a on se stává součástí naší. Now, that settles that issue. Tímhle je tedy vyřešena tahle otázka. But there's a free will. A pořád ovšem zůstává problém s tou svobodnou vůlí. There's three natures. Existují ve světě tři přirozenosti. Divine nature. Boží. That's the born again spirit, the born again person. To je v nás, je to Boží znovu zrozený duch. There's the human spirit which Adam had. Pak je to ta lidská část duše, kterou měl Adam. And then after the fall, there was the sin nature. A potom, co zhřešil, přibyla ještě přirozenost hříšná. Three natures. To jsou ty tři. Which one do you want to live by? To jsou ty tři přirozenosti, podle kterých je možno žít. Kterou z nich si vyvolíme? My friends, somebody will betray you in your life. Přátelé, ta zrada, někdo někdy vás v životě zradí. Do you don't think that Jesus didn't know that somebody's going to betray him? Myslíte si, že jako Ježíš to překvapilo, že on si že dávno předem nevěděl, že ke zradě dojde? In the book of Isaiah, v Izajáši, in the book of Ezekiel, v Ezechielovi, in the book of Jeremiah, v Jeremiáši. It all talks about the betrayal of Jesus. Tohle jsou všechno místa, kde se hovoří o zradě, která bude na Ježíši spáchána. 760 years before it even happened. A to 760 let předtím, než k té skutečnosti došlo. He knew it will happen.
On velice dobře věděl, co přijde. And I'll tell you another thing. You will know it will happen. A i vy budete vědět, že se něco děje, že co přijde. You know what the Bible says in the last days? Víte, co they říká said Bible? That brother will betray brother. They'll betray one another. A i vy víte, co vás čeká nebo co přijde, protože Bible říká, že v posledních dnech bratr zradí bratra. They will. And what are you going to do? I'll get you back. Tyhle věci se budou dít. Ovšem otázkou je, co s tím uděláme my. Jestli to bude ono, však počkej, já ti to vrátím. Let's go to the word of God. Pojďme do Božího slova. Let's go to Matthew 17. Pojďme, if you got your Bible, jestli máte sebou Bible, což byste měli mít, otevřte si v Matouši, protože jsme v Božím domě. V Matouši 17. Matthew chapter 17. Matouš 17. kapitola 22. verš. 22. a 23. verš. Když se zdržovali v Galileji, řekl jim Ježíš, syn člověka má být vydán, zrazen do rukou lidí. Zabijí ho, ale třetí den bude vzkříšen. A oni se velmi rmoutili. Now listen. Do you know what grief causes? You know what betrayal causes? Víte, co je výsledkem zrady? Grief. Zármutek. It says that the disciples were grieved. Tady je napsané, že učedníci, když to slyšeli, zarmoutili se. You know, I got betrayed just recently and I felt so much grief in my heart. Víte, mně se něco takovéhohle přihodilo velice celkem nedávno a já jsem cítil v srdci obrovský zármutek. It was so hard for me to sort of like understand it. Já jsem tak si nedokázal pochopit, porozumět tomu. But you see, I'm not here to understand things. Jenomže já tu nejsem proto, abych všecko pochopil. Jesus never said, try to understand it. Abych všemu rozuměl. Ježíš mi neřekl, musíš to pochopit, musíš tomu porozumět. Jesus said, have faith. Ježíš mi řekl, měj víru, věř. Father, I thank you that I have faith in you. Otče, děkuji ti za to, že moje víra je v tobě. Že ty jsi mým zdrojem. That is so important. To je strašně důležité. So you know what I did? I handed over the situation to my Father God. A tak já jsem v té chvíli prostě to všechno odevzdal svému Bohu Otci. Do you know how heavy grief is? A víte, jak těžký, kolik váží zármutek? You know how, I'll show you how heavy grief is. Já vám ukážu. This is how heavy grief is. Tohle je váha zármutku. It is heavy. You cannot carry grief. Ten zármutek je příliš těžký na to, abychom ho nesli. Grief will open every door to the demonic spirits. Zármutek je něco, co otevírá dveře působení zlého. Let me tell you how it works. Protože when you grieve, když the self-pity comes in. Protože když prostě zůstáváme v zármutku, přichází, přidružuje se k tomu sebelítost. Hello, anybody out there? Jste tu? Can I see you? Has it ever happened to you? Stalo se vám to někdy? Poor me. Chudák já. And then the devil puts a little bit more. You know what? I wouldn't tolerate with that. A víte, když se tohle stane, ďábel vám přiloží. On pošeptá. Víš, být tebou, tak si tohle nenechám líbit. And we say, I'm a Christian. A my řekneme, já jsem křesťan. Oko za oko, zub za zub. You know, we sort of like find the Old Testament things to say, let's stone them. To jsou ty chvíle, kdy se občas, kdy máme pocit, že bychom se rádi vrátili do starého zákona a řekneme oko za oko, zub za zub a ukamenovat. We sort of like it, let's go to the Bible. Půjdeme do Bible. Stoning, take out his eyes. Kamenování. Cut off his feet. Vypíchnutí oka. Useknout nohu. Dobré, to by stačilo. It seems to me this is what we try to do. A víte, někdy mám pocit, že prostě tohle jsou věci, ke kterým se uchylujeme, nebo you didn't do it physically, but up there you did it. A jasně, nic z toho není fyzickou záležitost. Nikdo z nás nic takového tělesně neudělal, ale v hlavě to máme. And these other things are bitterness comes. A k tomu se a přicházejí další věci, hořkost. Anger. Hněv. Rage. Zloba. Revenge. Touha po pomstě. Revenge is mine, says. Pomsta je má, říkám já, malý křesťan. No, revenge is mine, says the Lord. Pomsta je má, ovšem říká Pán. Do you know the hardest thing I found was in Luke 6?
Víte, pro mě nejobtížnější místo na strávení v Bibli, které Love jsem našel, bylo v Lukáši v 6. kapitole, kde se píše: milujte své nepřátele. Modlete se za ty, kteří vás proklínají. Žehnejte těm, kteří vás využívají, zneužívají. Nevím, jestli jste tam došli. jestli už jste dorazili do Lukáš 6. kapitoly. Nebo jestli pořád jako raději zůstáváte, čtete po 5. kapitolu. Amen. Ano, v české Bibli Lukáše 6 nemáme. Tak budeme začínat školu na angličtinu tady. Ano, tak začínáme, budeme mít kurzy angličtiny. Ano. Okay. Let's go once again to the book of Matthew, chapter 20, verse 18 and 19. Pojďme dál, zůstaneme pořád v Matouši, ovšem ve 20. kapitole a verše 18 a 19. 19, ano. Hle, vystupujeme do Jeruzaléma a syn člověka bude vydán velekněžím a učitelům zákona. Odsoudí ho k smrti a vydají pohanům, aby se mu vysmáli, zbičovali ho a ukřižovali a třetího dne bude vzkříšen. Listen. When somebody's betrayed you, they like to go all the way. Víte, když už se vám stane, že vás nějaký člověk takhle zradí, tak většinou to dotáhne do konce. They'll mock you. Nejenom, že vás zradí, budou se vám za to vysmívat. They'll talk behind your back and tell lies. Budou vás pomlouvat za zády a přisadí si z nějakou tu lež. They try to beat your soul so far down that you won't get up again. Budou se snažit vám ubít duši, abyste se už nezvedli. They like to see you crucified. A rádi by vás viděli ukřižované. That's what they want to do to. They want to hurt you. To je prostě, když se vám někdo snaží ublížit, tak se vám snaží ublížit pořádně. You know what David said? Víte, co řekl David? David said, those who were the closest to me, he's talking about his family, hurt me the most. David mluvil o svojí rodině. Když mluvil o svojí rodině, říká, ti, kteří se mnou jedli, ti, kteří mi byli nejblíž, mi ublížili nejvíc. We heard that a few weeks ago about Absalom and David. A před několika týdny jsme mluvili o Absalonovi, o Davidovi. And that hurts. A to bolí. When some brother and sister betrays you, it hurts. A když ještě tahle zrada přichází od bratra nebo od sestry, tím je to horší. My friends, you are my family. Přátelé, vy jste moje rodina. Whether you like it or not, I'm your brother in the Lord. Ať se vám to líbí či ne, jsem váš bratr v Pánu. It's true. Je to tak? We're a family. We're God's family. My jsme Boží rodina. And we're supposed to behave like a family. A tak bychom se jako rodina navzájem k sobě měli chovat. But we don't. Jenomže my se tak nechováme. Let's go to Matthew 26. Pojďme do Matouše do 26. kapitoly. Verse 1 to 2. První až druhý verš. I stalo se, že když dokončil všechna tato slova, řekl Ježíš svým učedníkům: víte, že za dva dny bude hod beránka a syn člověka bude vydán, aby byl ukřižován. A 14. a 16. verš. Potom jeden ze 12, který se jmenoval Juda Iškariotský, šel k velekněžím a řekl: co jste mi ochotni dát, když vám ho zradím? A oni mu odvážili 30 stříbrných. Od té chvíle hledal vhodnou příležitost, aby jim ho zradil. Jesus was sold for 30 pieces of silver. Ježíš byl prodán za 30 stříbrných. You know, in the Old Testament, in Exodus, a slave was worth 30 pieces of silver. V Exodu v 2. Mojžíšově je stanovena cena otroka 30 stříbrných. It really wasn't that much. A to nebylo zase jako až tak moc. So Jesus was a slave. A tak Ježíš byl prodán a koupen za cenu otroka. Now, Judas, who was Judas? Kdo byl Judáš? He was from Iscariot, which was a town. He was Judas of Iscariot. Říkali mu Juda Iškariotský, protože to bylo město, ze kterého pocházel. Who was Judas? Ale kým byl? He was a disciple of Jesus. Byl Ježíšovým učedníkem. You know, I hear many times Jesus had 12 disciples. Víte, on slýcháme nebo píše se, Ježíš měl 12 učedníků. Man, if I had those disciples, I'd rather have no one. A někdy, když se na to dívám, jako když to tak si říkám, já bych
radši než těchhle 12, tak radši nikoho. You think about it. Přemýšlejte nad něma. Now listen what Judas does. Ever had somebody betray you, be so nice to you? Víte, Jan, jestli jste to někdo zažili, člověk, který vás podrazil, který vás takhle zradil, byl ten, který se k vám choval like, navenek nejlíp. They put this nice face on. Oh yeah, they kid. Oh yes, and then behind you it's like. Oni, prostě oni, když jako zepředu, když jsou zepředu, říká, je, a tohle, a tamhle, pusa sem, pusa tam, a pak jsou k vám závěr. But you've never met friends like that, have you? Já nevím, like jestli jste se někdy potkali s takovým kamarádem. I'll send them your way. Já, jestli ne. Write down your name, your address before you leave and I'll send them your way. Jestli jste ještě nikoho takového nepotkali, napište mi jméno, adresu, já vám nějaké pošlu. Okay. And write how many would you like? One. Prosím vás, přidejte ještě počet, ano, jestli byste chtěli jednoho, dva či tři. You know, there are some people who do some stupid things. Víte, jsou lidé, kteří dělají hloupé věci, hlouposti. For money. Ať už pro peníze. For fame. Pro slávu. For power. A pro moc. And they will betray people. A to je důvod ke zradě. You know what's the problem in this world? People have this svůj já. A víte, ten problém dnešního světa je to, že každý máme to své já. That's pride. A to je pýcha. And people say, well, you know what? It was the devil that did it. A někdy lidi říkají, no, to byl ďábel, ten to způsobil. No, wait a minute. Maybe that's half true, but you allowed him to do it. Jenomže ono je to pravda jenom napůl. On to začal a vy jste mu to dovolili. Well, it's quiet here, isn't it? Takové, you're starting to think. Je takové ticho, když přemýšlíme. Yeah, maybe I did let the devil. A někdy si uvědomíme, že ano, že opravdu jsme ďáblovi dovolili. Jesus gets betrayed by a kiss. Ježíš byl zrazen polibkem. That kiss was the sign of betrayal by Judas. Ten se stal znamením Judášovy zrady. But let me tell you something, brothers and sisters. This is where I'm coming to now. A bratři a sestry, ale tohle je teď něco, k čemu se snažím dostat. You've been betrayed. Pokud se vám to stalo, pokud vás takhle někdo podrazil, zradil. And now you have a choice. Teď se dostáváte k tomu, nebo se dostaneme k tomu, že máme na vybrano. What do I do? Co s tím udělám já? I'll give you the answer. Já vám dám odpověď. What did Jesus do? A tou odpovědí je to, co udělal Ježíš. What did he do? Did he fight back? Co udělal? Oplácel? Did he curse them? Proklínal? Did he send down the legions of angels to come and wipe them all out? Nebo povolal andělská vojska, aby je všechny povraždili? What did he do? Co udělal? He loved them. Miloval je. He loved them. Miloval je. Now you say, well, how can I love someone who's like that? My se ptáme, jak dobře, ale jak můžu milovat člověka, který mi provedl něco takového to? Love is not a word. Láska není pouhým slovem. Love is an action. A láska je skutkem. You know, I thought about this word betrayal and I looked it up in a dictionary to find some. Under Roger Thesaurus, do you have Roger Thesaurus? My nemáme, ale okay. Já jsem hledal ve významových slovnících, jeden ten nejznámější anglický je Thesaurus. Jsem hledal, co to znamená to slovo zrada, jak toto slovo definuje slovník. And you know what I came across? When somebody lies to you, they betray you. A tam jsem narazil na definici toho, že už to, když vám někdo lže, je zrada. When somebody speaks bad about you, they betray you. Když někdo druhého člověka pomlouvá, to je pokládáno za zradu. Nebo to je vysvětlováno jako zrada. That hurts. Protože to všechno bolí. Ever had somebody speak bad about you? Už vás někdy někdo pomlouval? That's betrayal. I to je zrada. When you sin, listen carefully. Mm-hmm. When you sin, you betray the Lord Jesus Christ. A my, když hřešíme, my zrazujeme svého Pána Ježíše Krista. I want you to think of that. Je potřeba nad tím přemýšlet. He was betrayed so he could go to the cross to pay for that sin. On ta první zrada, on byl zrazen proto, aby mohl jít na kříž a zaplatit za náš hřích. What
What was the greatest act of love ever done for mankind? Co byl ten největší skutek lásky, nebo co je pokládám za největší skutek lásky, který kdy lidstvu někdo prokázal? Come on, help me. What was it? Co to bylo? Jesus Christ and him crucified. Ježíš Kristus ukřižovaný na kříži. God so loved the world that he gave his only son. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. The next time somebody betrays you, think of what Jesus did that he could pay for the sin of that person. A tak příště, když vás někdo zradí, podrazí, a přemýšlejte nad tím, co udělal Ježíš. Za co na kříži zaplatil a že zaplatil i za toho druhého člověka. I had to write a letter last week. Nebo tento týden jsem psal dopis. And when you write a letter to somebody, you really don't know how to start, you know? A většinou, když určitých druhů dopisů nevíte, jak začít. But there's one thing I did learn in life. Think of the best of that person. Ale v jednom jsem se v životě naučil a poučil vždycky si o druhých myslí to nejlepší. Think the best of them. Vždycky v nich hledej to nejlepší. And do everything in love. A co děláš, dělej v lásce. Sometimes you got to rebuke in love. Někdy vás láska vede k napomenutí. Brother, I love you, but that's wrong. Bratře, já tě mám hrozně rád, ale tohle je špatně. I'm not going to compromise this word. Protože nelze kvůli hříchu dělat kompromisy. Why? V otázce Božího slova. You know what the Bible says? If I became a friend with the world, I'm an enemy to God. Bible mi říká, že když se stanu přítelem světa, bude ze mě Boží nepřítel. Think of that. You know, I'm just thinking now is that betrayal is an evil act. Víte, já jako když nad tím přemýšlím, tak zrada to je skutek zlý, skutek zloby. Ne, rozhodně není od Boha. We have to decide whether we want to do it God's way or man's way. A my se musíme rozhodnout, jakým způsobem budeme jednat, jestli božím nebo lidským. And here comes the crunch of it all, the key to it all. If you don't know God's word, you won't know what to do. A v tomhle tohle je to, česky řekneme, jádro pudla. Jestliže neznáme Boží slovo, jak můžeme vědět, jak se v té či které situaci zachovat? That is why we have Bible school. To je důvod, proč funguje biblická škola. Because we go from the foundation and we build up. Protože jsme začali od základů, na kterých teprve můžeme stavět. You know, have you ever met people who had a concept of God, their own concept of God? Už jste se někdy potkali s člověkem, který má vlastní velmi jasnou představu o Bohu? You know what I mean? There's this old man up there on the chair. Jeden z těch nejznámějších je prostě Bůh je nějaký tam dědoušek nahoře na židli, na trůnu. And he's up there getting mad, throwing lightning bolts at you. A prostě čeká na příležitost, kdy se může nazlobit a srazit vás dobře mířenou ranou blesku. Is that God? Is God angry? Je tohle opravdu Bůh? Je Bůh někým, kdo se zlobí? God's not angry. Bůh se nehněvá. God put all the anger on Jesus Christ at the cross. Bůh veškerou svou zlobu a hněv vložil na Ježíše Krista na kříži. The Bible says Jesus became a curse. Bible říká, že Ježíš Kristus se sám stal prokletím. Some people say that's a wrong translation. They say Jesus was cursed. Někteří překlady říkají, nelze se stát prokletím, tak překládají, Ježíš byl proklet, jenomže to není pravda. In the original Greek the words anathema. V řečtině je použito to slovo anathema. And it means that he was a curse. A to doslovně znamená, on sám se stal prokletím. He took all the things upon himself. Všechno, co bylo, vzal a nesl sám na sobě. All the sin that you're going to do in the future.
What you've done, present and future, he took all upon himself. Každý hřích, který jste spáchali a který teprve spácháte, vykonáte, to všechno nesl na sobě. Paid for. A zaplatil. Now when somebody betrays you, you said the Lord Jesus paid for that sin. A tak když vy jste ti, kdo jsou zrazeni, vy můžete říct, Ježíš Kristus zaplatil i za tuto zradu, za tento hřích. So don't pay them back. A tak neoplácejme. Don't pay them back. Neoplácejme. Love them. Ale milujme. You've been commanded to love. Protože to nám bylo dáno přikázáním. You know, we were in the synagogue yesterday. Jsme byli včera v té synagoze. And we were in Israel and we saw the Jews they have the thing on their head. A oni tam byli vystaveni a my jsme je viděli v Izraeli v praxi, jak to funguje. Oni mají ty modlitební řemínky s tou krabičkou přivázané na čele a na ruce. And inside the box. A v té škatulce. Before we went to bed last night and we prayed, I read this out to my children. Předtím, než jsme včera šli spát, já jsem to písmo četl, já jsem to místo četl svým dětem. Deuteronomy chapter 6. Pátá Mojžíšova Deuteronomium 6. kapitola. Verse 4. Čtvrtý verš. To verse 8. Až 8. verš. You shall love the Lord thy God. I will read it. With all your soul. Budeš Hospodina svého Boha. 6. 6. Verse 4. Čtvrtý verš, ať to mám přesně. Miluj, aha, my máme pátý, u nás je to pátý verš. Miluj Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. Ať jsou tato slova, která ti dnes přikazují ve tvém srdci. Opakuj je svým synům, mluv o nich, když pobýváš ve svém domě, i když chodíš po cestě, kde ležíš, i když ležíš, i když vstáváš. Přivaž je jako znamení na ruku, ať jsou značkou mezi tvýma očima. Napiš je na veřeje svého domu a na své brány. Amen. Why do things hurt? A proč nás něco zraňuje, bolí? Why do things hurt? Proč to bolí? Because they're close to our heart. Protože to zranění přichází od člověka, který nám byl blízko. Který byl blízký našemu srdci. Where the heart is, that's where you'll find the man's treasure. A kde je srdce člověka, nebo člověk přikládá své srdce ke svému pokladu. Things hurt. A proto to bolí. But you know what? This is a thing to you to think about. The next time somebody betrays you or hurts you, I want you to think the price that Jesus paid for that when the nails went through his hands. Ale víte, něco, nad čím bychom se měli zamyslet, a to bych v podstatě po vás, bych vás o to prosil, až se vám příště stane, že vám někdo ublíží, že vás zradí, že vás podrazí, a přemýšlejte nad tím, že i za tohle zaplatil Ježíš. Jaké to bylo, když právě za tuhle věc Ježíšovi vráželi hřeby do rukou. And to his feet. A do nohou. The crown of thorns on his head. Naráželi mu trnovou korunu, the on his back. Když ho bičovali. Think of that. Was that painful? Když přemýšlejme nad tím, jak moc bolely tyhle věci. Did he feel it? Jestli to cítil. He felt it as much as you would feel it. To jeho, on to cítil úplně stejně, jako byste to cítili vy. The price for betrayal was hung on the cross. A cena za zradu byla pověšena na kříž. Pray for people. Modlete se za lidi. Bless people. Žehnejte. Love people. Milujte je. Forget about the past. Zapomeňme na minulost. Put it under the blood of Jesus. Nechme ji přikrýt Ježíšovou krví. And move on. A pojďme dál. I've had to move on in my life so many times. Mě tady tohle jako jít dál, když jsem musel jít dál, postihlo v životě už tolikrát. Being a pastor is not easy, I can tell you. Být kazatelem není snadné. I have to deal with so many issues. Protože se to týká tolika věcí. But I came to the point where what's my job? A tak jsem došel do bodu, kdy jsem se ptal, říkám, co je vlastně mojí práci? Co mám vlastně dělat? Well, according to Acts 6:4, I stay in the word and pray and podle skutku 6:4? Podle skutku 6. kapitoly 4. verše je na mě, abych zůstával v Božím slově a na modlitbách. But in between the lines. Ale mezi řádky. Whether you hurt me, whether you love me,
I'll still love you. Ale i tam je mezi řádky napsáno, ať už mě budete mít rádi, nebo mi budete ubližovat, na mě je, abych vás miloval. I'll be honest with you, some people just get on my nerves. A já budu upřímný, prostě jsou lidi, kteří mi lezou na nervy. But you know what? I learned to pray for them. Ale já se učím a učil jsem se modlit se za ně. Every každý day. Den. Every day. Na každý den. And I won't give up until I see a breakthrough. A nevzdám to, dokud nepřijde vítězství. Dokud nepřijde průlom. Love those who don't love you. Milujme ty, kteří nemilují nás. What's the point, Jesus said, when somebody loves you, that you can love them back? Ježíš říká, jako, co to je, nebo jestli, jako, co, když vás někdo miluje, jako, tak jako, že je budete milovat zpátky, je to něco výjimečného? That's easy. To je přece snadné. God gives us something where we can use our faith. Jenomže Bůh nám dává úkoly, ve kterých je potřeba, abychom užili víru, abychom věřili. You're thinking now, right? Přemýšlíte, že? You're thinking. I know you're thinking. Já vím, že jo. It's okay, you're thinking. A to je moc dobře. It's fine. I can't read your mind. Já vám do hlavy nevidím. Nevím, nad čím přemýšlíte, ale... Ale dej mi pár minut. Vím, že přemýšlíte. Hallelujah. Praise God. Betrayal. Love and betrayal. I'm just thinking is that how many times have we said something that came out of our mouth, that our heart was different. Víte, já přemýšlím nad situacema, kdy jsme řekli něco jiného, než jsme měli na srdci. Hello. Když z pusy vyjde něco, co v srdci není. Even to your own wife or husband. Týká se to i těch nejbližších, když mluvíme s manželem, s manželkou. You know the women, this is what the women do. Honey, do you love me? Víte, ženy dělají to, že přijde řeknou, miláčku, miluješ mě? Tell me you love me. Řekni mi, že mě miluješ. And the man says, honey, I love you. A muž řekne, ano, já tě miluju. Musím jít. Ano. Jo, miluju tě, jdu. Isn't that right? The heart somewhere else. V té chvíli je to jeho srdce někde jinde. Už it's je někde jinde. Service. A proto to, co říká, to jsou pouhá slova. And what about when we do it to God? A co když úplně tohle stejné děláme Bohu? Jesus says to Peter, Peter, do you love me? Ježíš se ptá Petra, říká Petře, miluješ oh, mě? Oh yes, Lord, I love you. Ano, pane, miluju tě. It's something like with us, Jesus saying to us, do you love? Oh yes, Lord, I love you. A někdy se chováme úplně stejně, pane říká, miluješ mě? Já říkám, jasně, pane, miluju tě. And then we go and do our own little thing. A pak se otočíme, jdeme a děláme si své vlastní věci vlastním způsobem, po svém. And Jesus said, you just said you love me. A Ježíš říká, ty jsi před chvilkou říkal, že mě miluješ. And we do something else than what our mouth says. A tak naše skutky jsou úplně jiné než to, co mluví naše That's ústa. Betrayal. A i to je zrada. That's betrayal. But you know what Jesus does? A víte, co udělá Ježíš? Jesus leaves the door open because of grace. Ježíš nám vždycky nechává otevřené dveře a to ze své milosti. He said, I'll take you back. My arms are open, the door's open. Ježíš říká, grace, moje náruč, back. Moje dveře jsou vždycky otevřené, já tě vždycky vezmu zpět. Vrať se, pojď. What we do is we close the door. My jsme ti, kdo ty dveře přiblokuje. We don't want to ever see them again. Just close the door. My jsme ti, kdo řeknou, tohle člověka už v životě nechci vidět, už mi nechodí na oči a prásk dveřma. Já to ukážu. You know? That's what we do. Why don't you do it God's way? Víte, co kdybychom to zkusili Božím způsobem? Can I give you the best advice for today? This is today's advice. A jestli vám můžu dát dneska dobrou radu, to je rada na dnešek. Okay. Stop doing it your way. Do it God's way. Přestaňme to dělat po svém, začněme to dělat Božím způsobem. And you see fruit in your life. A v té chvíli uvidíme ovoce ve svém životě. I rather have no fruit than bad fruit. Víte, žádné ovoce je lepší než ovoce špatné. Because old dirty rotten fruit, I got to clean up. Protože když, it's a mess, it protože když vám máte nějaké ovoce, které je staré, schnilé, musíte ho nejdřív vyklidit, máte zasmraděný dům, je to nechutné. Can I ask you something?
According to Galatians 5:22, what's the fruit of the Spirit? 5:22, jestli se vás můžu zeptat, co je, jaké je ovoce ducha? What's the first one? Co je to první? Love. Láska. What's the next one? Následována čím? Joy. Radostí. What's the next one? Následována peace. Pokojem. What's the next one? Následována. What? Faith? What's the next one? Vírou. How many další? Are there? Kolik jich je? There's 9, right? 9, že jo. Gentleness, goodness, kindness. Dobrota, dobrotivost, tichost, sebeovládání. Exactly, there's 9. Přesně tak, 9. And you know what? You know how many evil fruits there are before that? A počítali jste, kolik je těch ovocí, kolik je toho ovoce zlého předtím? There's about 17. The last time I counted. Poslední, co jsem počítal, jsem se dopočítal k 17. You choose. Volba je na nás. You see, there's always your way, God's way. Vždycky to takhle bude. Je moje cesta a je Boží cesta. How can we love when we've been betrayed? Jak milovat, když nás někdo zradil? If you're taking notes, jestli si píšete poznámky, write some of these things down. Pak tohle něco, co si můžete zapsat. Know that God has the last say and all must give an account. Buďte si v té chvíli si buďte vědomi toho, že Bůh je ten, kdo má poslední slovo a každý z nás se mu bude zodpovídat. God always will have the last say. Bůh bude mít vždycky poslední slovo. I don't care who it is, the Pope or anybody. I don't care. God has the last say. Je jedno, kdo co říká nebo dělá, i kdyby to byl sám papež. Bůh je ten, kdo má vždycky poslední slovo. This is his word. A tohle je jeho slovo. And this is truth. A to je pravda. You're going to give an account for everything you do. Vydáte počet z každého svého skutku. Listen to this. Matthew 12. Matouš 12. kapitola. Verse 36 says. 36. verš říká. All will give an account for even every idle word they have spoken. Tam se píše, že vydáme počet ze všeho, dokonce i z každého prázdného slova, které jsme vypustili empty z úst. Words. Prázdná slova. You know, we got to be careful what we say out of this. Je opravdu potřeba si dávat pozor na to, co nám z té pusy leze. Some of you should buy a padlock. Někdy bychom potřebovali fapku, zámek. Forgive that person as Jesus did by giving them to the Father. Odpouštějme tomu člověku stejným způsobem, jako odpustil Ježíš, a to tak, že je předal svému otci. Listen. Odevzdal svému otci. Listen to me careful. When you have a problem, somebody's done you wrong. Víte, a když nastane problém, někdo vám ublíží. Give it to the Father. A někdo vám ukřivdí. Odevzdejte, předejte je otci. Vydejte Father, otci. Father, I'm going to hand this person over to you. Já ti tohle člověka dávám. He's too heavy for me to carry. Já ho neunesu. Na mě je příliš těžký. You can't carry him or her. Ať je to on či ona, vždycky na vás budou moc těžci. Give it to the Father. Say, Lord, I'm giving it to you. A tak je odevzdejme otci. Otče, já ti to odevzdávám. Pray for those who curse you or misuse you. Modlete se za ty, kteří vás proklínají, zle o vás mluví, nebo vás pray for them. Nebo vás využívají. Modlete se za ně. I had people come up to me complaining about people. All the oh, Pastor, oh, Randy, I said, do you pray for them? Mně se stalo, ať už osobně, či jako kazateli, že za mnou někdo přišel a říkal, no víš, tady tenhle člověk tamto a tady ten člověk, on tady tohle. Říkám, modlíš se za něho? Jo, já jsem se modlil, já hodně pár blesků u něho doma. You know? You know, praying is not cursing. A modlitba nemá s proklínáním nic společného. Okay. Praying is about blessing. Modlitba je spojená s požehnáním. S žehnáním, tak. Rebuke in love. Když napomínáte, dělejte to s láskou. Listen to me, how do you rebuke in love? Jak napomenout s láskou? Brothers and sisters, the truth hurts. Bratře, sestry, pravda bolí. And if you take an offense, you got pride in your life. A jestliže se takto nad pravdou urážíme, pak to znamená, že jsme pyšní. I have seen too many people leave the church because they were just pride, proud. Příliš mnoho lidí opouští sbory, opouští církve. The pastor rebuked them for something and a to jenom na základě prostě proto, že jsou pyšní. Well,
ať už kazatel nebo někdo je napomenul, říká, They got a problem with God. Jenomže v této chvíli má člověk, už má člověk problém s Bohem. They have no problem with me anymore because I've released them to God. A už nemají problém s váma, ale už je to mezi nimi a Bohem, protože vy jste je Bohu odevzdali. Release them to the devil, but better release them to God. Je lepší. You'd like to release them to the devil, but okay. You know what I mean? Někdy máme pomsty, někdy máme pocit, že bychom je raději nechali ďáblovi, ale to není správný způsob. Odevzdáváme člověka vždycky jenom Bohu. Okay. Help restore them back into relationship. Pomáhejme, vždycky se snažíme tohoto člověka znova zpět přivést do vztahu. This is so important. A to je strašně důležité. You know what I believe in? I believe in relationships. Víte, já opravdu věřím v důležitost vztahu. You know, have you ever had this? Ahoj, jak se máš? You know, it's like, ahoj, jak se máš? Oh, dobrý, fine. Is that relationship? A často se nám stává, nebo nemyslím, že to někdo říká, čau, jak se máš, jo, dobrý, ahoj. Listen. Znamená tohle, že máte spolu vztah? Relationship is go and visit somebody. Vztah se buduje třeba tím, že se navštívíme. Spend time with them. Že jsme spolu, trávíme čas. Opravdu si promluvíme. Invite them out to lunch. Když někoho pozvete na oběd. And ask them how's things going. A upřímně se zeptáte, tak co? Jak se máš? Jak to je? I hope in the days ahead God will give me the grace and the time to visit every single one and spend time with you a whole day. Já se modlím a já doufám, že opravdu mi Pán dá tu milost a čas k tomu, abych měl na každého z vás den času. We did that yesterday. My jsme takhle byli spolu včera a měli jsme se moc dobře. Next time we're going to hire a chef kuchař. Příště akorát najmeme ještě kuchaře k tomu. Have always an open door for people to come back. If they betrayed you. A i člověku, který vás zradí, podrazí, vždycky nechte otevřené dveře, aby se mohl vrátit. Always. Vždycky. Always keep an open door. Vždycky ty dveře nechte otevřené. My father taught me, he was a successful businessman, and he said to me, son, never burn your bridges. A můj tatínek mě učil, a on mě to učil v podnikání, on říká, synu, nikdy za sebou nepal mosty. He said, don't. Říká, don't burn the bridge because you might have to go back that way again and cross that bridge. Říká, nikdy za sebou nepál mosty, protože se tím může stát, že v budoucnosti budeš ten most potřebovat, aby si mohl projít. I had my neighbor one time saying to me, he was really cursing me and telling me all these bad things. And I said to him this, very simply. I said to him, Mr. Mickle, you never know when you're going to need me. A mně se tohle stalo jednou, byl soused on takhle jako prostě celý byl takový naštvaný, rozčelený a nadával mi a vykřikoval a všecko a říkám, a já jsem mu teď říkám, víte, pane Mikul, nebo jedno, víte, pane ten a ten, a nikdy nevíte, kdy mě budete potřebovat. Your dog might be sick and need to go to the vet. Are you going to carry it in the bus? Říká, třeba vám, i kdyby to bylo jenom odvést psa k veterináři, přece ji nepovezete autobusem. You understand? Think of that. Přemýšlejme nad tím. All things that we must do be for the glory of the Father. Všechno, co děláme, dělejme ke slávě Otce. And the devil, he doesn't know about love. He doesn't know no love. A ďábel lásku nezná. The devil only causes pain. Ďábel vždycky bude jenom ubližovat. Listen to this. The devil afflicts, but God disciplines. Víte, ďábel vždycky ubližuje, Bůh vychovává. God loves you enough for you to be disciplined. Bůh nás miluje dost na to, aby nás káral, aby nás vychovával. Now, I want you to remember this verse. Prosím, zapamatujte si tento okay, verš. I want you to, it's very simple, but je I want you to remember jednoduchý. It. All the days of your life. Prosím, naučte se tenhle verš z paměti a držte se ho do konce života. Okay, 1 Corinthians. 1. Korinským. Chapter 16. 16. kapitola. Verse 14. 14. verš. 1 Corinthians. 1. Korinským. Chapter 16. 16. kapitola, 14. verš. Read. 16. kapitola, 14. verš říká: všechno, ať se mezi vámi děje v lásce. All that you do, do in love. Všechno, co děláte, dělejte v lásce a s láskou. All that you do, do in love. Všechno,
ať se mezi vámi whether you've been betrayed, vládce. Whether something good, do it in love. Ať už jsou na vás lidé laskaví, nebo vás zrazují, všechno, co děláte, dělejte v lásce. Let's all stand. Pojďme se všichni postavit. Praise God. Father, we thank you. Otče, my ti děkujeme. We thank you for Jesus. Děkujeme ti za Ježíše. We thank you, Father God, that he took everything upon himself. My děkujeme ti, Bože Otče, že on všechno nesl na svém těle. He was betrayed. Zradu. Mocked. Výsměch. Scourged and crucified. Bičování, křižování. For us. A to všechno pro nás. And Father, at the cross, he said, "Forgive them." A Otče, on na kříži řekl, Otče, odpustím, neboť oni nevědí, co činí. Otče, pomoz nám, abychom jedni druhé milovali touto tvou bezpodmínečnou láskou. Not only in the church, but outside the church. A to nejenom v církvi, nejenom na shromáždění, ale i mimo. Lord, I pray right now. If Otče, já se modlím. If you've been hurt in your life and there's still some wounds or scars there. Jestliže vás někdo takhle v životě zradil, takhle vám ublížil a vás to pořád bolí a v srdci to pořád máte. I'm putting my hand on my heart. Dejte si ruku na srdce, nestyďte se, já ji tam mám taky. Because I learned this that God doesn't only heal wounds, but he heals scars. He takes away scars. Protože já jsem se poučil a naučili v jedné věci, Bůh nejenom že uzdravuje rány, ale on vyhlazuje i jizvy. The Bible says God looks at the heart. Bible říká, že on hledí k srdci člověka. A zná naše srdce. And he knows if it's hurting, he wants to heal it. A tak taky velice dobře ví, jestli bolí. A pokud ano, tak ho chce uzdravit. In the name of Jesus. Otče, ve jménu Ježíše. We speak the healing power to flow into the areas of our hearts. My prohlašujeme Boží uzdravující moc a prosíme, aby proudila v našich srdcích. The deeper parts where they've been hurt. Aby byla i v těch místech, těch nejhlubších místech, která jsou zraněna. And where there's still pain. Kde pořád ještě zůstává bolest a jizvy. We're asking you by the power of your Holy Spirit. Tě prosíme v moci tvého Ducha to Svatého. To release your healing power right now. Aby si nás uzdravoval v této into our chvíli. Hearts, v našich srdcích. To our minds. V našich myslích. Through Christ Jesus. V Kristu Ježíši. That Father, we can learn to love. Abychom se Otče naučili milovat. Like you loved us. Tak jako jsi miloval ty nás. Lord, we thank you right now. My ti, Pane, děkujeme. That your healing power is working through us and in us. Že tvá uzdravující moc působí v nás a skrze nás. For your glory. Ke tvé slávě. Through Jesus Christ we pray. Kristu Ježíši se modlíme. Amen. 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 You may be seated. Můžete se posadit. Hallelujah. Praise the Lord. We're going to take an offering. Bude vybrána sbírka. I want you to give as the Bible says, if you give generously or bountifully, you receive bountifully. Já vás prosím, abyste dávali biblickým způsobem. There are always bills to pay. A Bible říká, že když budeme štědře rozsévat, budeme štědře sklízet. Vždycky jsou nějaké účty, které je potřeba zaplatit, vždycky něco, co můžeme dělat. A tak prosím buďme štědří a v Pánově díle. Vládko, prosím tě, můžeš tam vzít toho? If anybody needs prayer, pokud někdo potřebujete modlitbu, come forward. I'm here. We're here. Přijďte dopředu. Jsem tady. Jsme tady. You know, sometimes we feel like we just got to shoot out the door. I know people have got things to do. A víte, někdy to je prostě, pokud musíte odejít a pokud prostě máte neodkladné záležitosti, chápeme to, ale nemusíme hnedka vždycky vyletět. Pokud můžete, zůstaňte. Zůstaňte aspoň na chvíli a ke společenství, a abyste se navzájem lépe poznali. Máme tu mezi námi hosty, my je tímto vítáme, zdravíme. Děkujeme za to, že jste mezi nás přišli. Yes. Well, we like. You're from Opava, is that correct? Jste z Opavy. Will we send you our love and our regards and greetings in the name of the Lord Jesus? A tak, jestli můžeme poprosit, abyste odevzdali naše pozdravy, jak vám osobně, tak abyste i v církvi odevzdali pozdravy naše a požehnání. Okay.
Let's just pray over this offering. Pojďme se modlit nad sbírkou. You know what, honey, can you just bless this offering? And Otče, my ti děkujeme za to, že ty jsi věrný a že nám žehnáš, že dáváš semeno rozsévači a i chléb k jídlu, a tak my ti děkujeme. Děkujeme ti za veškeré požehnání, které nám dáváš, a děkujeme ti za to, že můžeme dávat my tobě. Ty jsi řekl, že ty jsi vždycky věrný a vždycky odplatíš, a tak ti za to děkujeme a prosíme tě, aby si požehnal a rozmnožil toto semeno. Jak církvi, tak nám v našich životech, abychom byli dál požehnaní, abychom sami mohli být větším a větším požehnáním. A tak se ve jménu Pána Ježíše Krista modlíme. Amen. Amen. Let's all stand. I just want to bless you all. Pojďme se postavit k závěrečnému požehnání. Let's all stand just for a blessing. If you're next to somebody, hold somebody's hand. Pokud vedle někoho stojíte, vemte je za ruce. It's a sign of unity. Jako prostě znamení jednoty. And the family of God is unity. Boží rodina je jedna. Father, we thank you that you love us. Otče, my ti děkujeme za to, že nás miluješ. We thank you for the love of Christ shining out of our hearts. Děkujeme ti za to, že Kristova láska vyzařuje i z našich srdcí. And that we could share it with everyone that we meet. A že se o ní můžeme podělit s každým, s kým se setkáme. Now, Lord, I speak a blessing over these lovely people this morning. A tak Otče, já žehnám těmto drahým lidem. And their families. Celým jejich rodinám. That this week you'll give them your protection. Aby si je celý tento týden chránil. Dával jim svou moudrost, přízeň. Your grace. Milost. And your continual unconditional love. A svou bezpodmínečnou lásku. And Father, let them hear that voice of the Spirit. Otče, já tě prosím, aby slyšeli hlas tvého ducha. To know which way to go. Aby věděli, kterou cestou se dát. And how to do it. A jakým způsobem jednat. So Lord, we just bless them right now. A tak žehnáme ve jménu Pána Ježíše Krista, odevzdáváme je do tvých rukou. Ve jménu našeho Pána Ježíše Krista se modlíme. A všichni svatí Boží řeknou. Amen. Amen. Thank you very much. Amen. Díky. See you next week. Děkujem, uvidíme se. No, we won't. Okay. Příští. Narozeniny. Narozeniny. Ano, narozeniny. Prosím vás. Okay, kamša.